nepůjdeme a že půjdeme rovnou k autu. Už ne, jestli budeme. Proto my tady budeme do těch 10. Dívej se, my jsme se, bych řekl náš plán, takový, co jsem navrhoval tady naší skupince, ale je to samozřejmě na domluvě. S tím, že vlastně, to je pěkný, to se měli vidět. My bychom se vypravili ráno teda na tu výnošovnicu, podívat se na ten tady. Počkej, ty si chceš fotit foťák. Natáčím. Jo, ty to. Hradu, na ten ňoucký flek a tamto, co tam... Máš to hezký. No, tak... tam je plno lidí teďka. No, to říkal právě Karel, no tak tam možná tam nepůjdeme ani. Říkám, tady určitě... A kam, Čačo? Počkej. No taky, že jo, je tam Jeep, tam mají tam elektrocentrál, mají tam... Tam jezdíš ty skolka a oni vždycky nechají už ty skolku jakoby hnedka po tu cestu a přebrodí já na tu plechárnu. Nebo se tam říká ta chajda. Plechárna, že jo. No. To tam jsem už viděl několikrát, vždycky tu čtyřkolu u stromů uvázanou a oni přebrodí na druhou stranu. Takže byl plán takový, že zajdeme na ten Sedlecký hrad, sejdeme dole, podíváme se, bla, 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 a vrátíme se zpátky na kančárnu. Tam jsem viděl podle fotek, je tam mostek udělaný na druhou stranu. My jsme to vždycky brodili, já nevím. To možný, ne? On tam ten mostek byl takový jako v rozkladu v kopřivách nebo v medvědím česneku spíš, ne v kopřivách. Tam je spoustu medvědího česneku, to je flekaté kadibutky vždycky. Ale to je jedno, jestli tam mostek je nebo není, to je šumák. Ale že bychom večer s legendárním Karlem. A šli údolím strašné žízně.